džungli 5 hodin ráno. A zpívají tady gibboni. Se probouzí gibboni a začínají zpívat. Kde oni jsou? Jsi mi někde ztratil, vole. So
A tam se to nějak hejbe nahoře, tam někde jsou, no. Tam se to někde... Je tak skáčou, ne trochu. Ty brďos, teď je vidět, teď je vidět. Zoomy, moc nesedí tam. To daleko. Ale vidím, jak tam jsi, vidíš ho?